Ty buzdár. Pivní maraton, to je taková kombinace dvou studentských oblíbených činností, a to je sport, takže běhání, a alkohol, takže pití. Přičemž poslední tři roky se běhá jak jarní, tak podzimní, protože je to hodně oblíbená akce mezi studenty. Opakujte po mně. Já. Účastník pivního maratonu. Slavnostně slibuji. Že svůj nápoj. Čestně a své pomocí. Vypiji až do dna. Vypiji až do dna. Tak přisaháme. Přidáváme. Tři.